Bohumín chystá investice do bydlení. V Meandrech vzniká vyhlídková věž a na Odře se jel závod dračích lodí. Znovu otevření lávky u nádraží, hromadná výměna sloupů vedení nízkého napětí nebo chystaná modernizace vestibulu akvacentra spojená s odstávkou. I to jsou témata nových zpráv. Vítejte. Do obnovy bytového fondu Bohumín letos investuje 90 milionů korun. V příštím roce bude v podobném duchu pokračovat. Půjde o 70 milionů. Na seznamu je další vlna hromadných výměn výtahů ve věžácích. První skupina generálních oprav elektroinstalací ve společných prostorech i řešení otázky septiků u bytových domů. Výtahy. Při setkání s domovníky jeden z častých námětů k opravám. Bohumín jich letos obnoví 10 na jednou v 5 věžových domech. Největší část projektu odstartuje na přelomu září a října a bude předzvěstí dalšího pokračování ve stejném duchu hromadných oprav. Rada města se už zabývala tím plánem a ve výtazích budeme v příštím roce pokračovat. Znovu je v rozpočtu, to je v té nulté verzi, vyhrazen zhruba 10 milionový objem na to, abychom pokračovali v té revitalizaci výtahu v dalších panelových domech. Týká se dalších asi 5 věžových domů a je to jedna z těch nejmasivnějších oprav, které na příští roce čekají. Bude Bohumín investovat, dejme tomu, i do obnov společných prostor? Je to hodně oblíbená záležitost, nebo nájemníci chtějí obnovu společných prostor, proto i to je další velká část rozpočtu v příštím roce. Kdybychom chtěli generální opravu elektroinstalace a těch společných prostor zase ve spoustě domů rozjet. Kromě opravy elektroinstalace dojde samozřejmě k zlepšení estetizace těch prostor, to znamená výmalba, další opravy tak, aby to bylo pro naše nájemníky přijatelnější. Novou elektroinstalaci ve společných prostorech příští rok dostanou domy číslo 973 v Nerudově ulici a věžáky 1015 a 1016 v ulici Mírová. V případě 3 městských domů se počítá také s generální opravou střechy. Další objekty dostanou buď částečná nebo celková zateplení a novou fasádu. Na pořadu dne bude i otázka kanalizace a splašků. V řadě dalších domů nás čeká nové přepojení současných septiků na přímý odvod do kanalizace, protože to zase komplikovalo nájemníkům život, zejména při užívání sklepních prostor. Předpokládám, že v příštím roce bychom se věnovali více domům v rámci zejména centra města. Některá čísla popisná možná příští rok zmizí z mapy Bohumína. Radnice usiluje o demolici vybydlených domů v Revoluční ulici u Železáren a stejně tak po jednom objektu v Drátovenské ulici a v ulici Petra Cingra. Žádá na likvidaci dotace a čeká na vyjádření, pak rozhodne o termínu. Jisté je, že v novém se naopak představí městská smuteční síň. Dlouhou dobu občané volali, že bychom se měli zabývat vzhledem smuteční síně ve Starém Bohumíně. Příštím roce by na ní měla přijít řada. Ta první část se bude týkat revitalizace toho vnějšího pláště a okolí a ta další část by potom se měla v dalších letech věnovat i tomu vnitřku. Město je v Bohumíně největším vlastníkem bytového fondu. Spravuje 4300 bytů, které se veřejně licitují. Vyvolávací cena dražby je 45 korun a 65 haléřů za metr čtvereční. V drtivé většině případů ovšem lidé dávají víc. Od 1. listopadu bude limit nově začínat na 55 korunách. Vnímáme, že zájem o byty je větší než v minulých letech. Zvýšil se po dlouhé době počet průměrných účastníků licitací. Zvyšuje se také cena, proto radní zvážili, že bylo by možné i zvýšit vyvolávací cenu licitací, proto se rozhodli k této úpravě. Bohumín ročně vybere na nájemném 140 milionů korun. Peníze investuje zpět do oprav a správy domů. Od roku 2014 se výše nájemného nezměnila. Lávka nad kolejištěm v železniční stanici Bohumín opět v provozu. Pěší se sem vrátí už v pondělí 28. srpna. K jejímu otevření dojde toho dne kolem 14. hodiny. Končí 3měsíční oprava schodišťových ramen, včetně podpěr. Původní konstrukce ramen nahradily kopie. Na seznamu oprav byla také protikorozní ochrana, nahrazení dřevěných podest ocelovými rošty a sanace betonových částí podpěr. U ocelových dílů dělníci vyměnili korozí oslabené prvky. Schodišťová
levá ramena lávky, která je technickou kulturní památkou, byla ve špatném stavu. Jen za stavební práce zaplatila Správa železniční dopravní cesty přes 3 miliony korun. Nejstarší část lávky pochází z roku 1870. Největší výměna sloupů nízkého napětí ve městě za poslední roky a rovnou hromadně. V záblatí v ulicích Bezručova, Budovatelská a Svažná energetici ČEZu nahrazují desítky sloupů novými. Původní z počátku 70. let 20. století jsou v nevyhovujícím mechanickém stavu. Spolu se sloupy se rekonstrukce týká rozpojovacích skříní a přípojek k jednotlivým odběrným místům. Současné holé vodiče energetici nahrazují izolovanými. Celkově jde o 2250 metrů vedení nízkého napětí. V oblasti pětiletek obnoví také trafostanici. Rozsáhlé práce se dotýkají domácností. Musí počítat s 11 plánovanými odstávkami dodávek elektřiny. Rekonstrukce potrvá do konce října. Akvacentrum v Bohumíně o prázdninách láká. Jen v červenci sem zavítalo 26 tisíc lidí, někdy až 1200 návštěvníků denně. Bazén, tobogán, brouzdaliště nebo whirlpool jsou v provozu až do neděle 3. září do 18 hodin. Pak se brány areálu na 3 týdny návštěvníkům uzavřou. Proběhne pravidelná odstávka, letos doplněná o rozsáhlou rekonstrukci vestibulu. Dostane nové obklady, dlažbu, zázemí pokladny i vodního baru, včetně mobiliáře. Do modernizace vestibulu město a Bospor investují 1 200 000 korun. Původní obklady už dosluhují, akvacentrum funguje 11. rokem. Areál bude mimo provoz od pondělí 4. září do neděle 24. září včetně. Malebnou krajinu kolem řeky Odry ve Slezském pohraničí už za pár týdnů uvidíme jako na dlani. V meandrech, kde si tok žije vlastním nespoutaným životem, vyrůstá 27 metrů vysoká vyhlídková věž. Turistická novinka vzniká díky přeshraničnímu projektu Křižanovic na polské a Bohumína a Šilheřovic na české straně. Klid na polském břehu Odry dočasně vystřídal hruch techniky. S pomocí jeřábu právě vzniká první patro budoucí pětipodlažní vyhlídkové věže. Konstrukce z oceli a dřeva vyrůstá na bytelných základech. Přece jen se nachází pouhých pár metrů od řeky. Udało nam się napisać dobry projekt, potem uzyskać dofinansowanie. Dzisiaj jest realizowany ten pomysł. Będzie to wieża widokowa o wysokości blisko 27 metrów. No dlatego, że jesteśmy w Dolinie Odry, nie na żadnym wzniesieniu, więc musi być odpowiednio wysoka. Roślinność, która wokół koryta rzeki Odry jest również, no jakby nas mobilizowała do tego, by ta wieża była wysoka. A inspiracją do tej wieży byliśmy oglądać kilka wież widokowych w Republice Czeskiej. Ty uwagi, aby znikla w chranionych meandrach Odry wyhlídková věž, była i na czeskiej stronie. U nas to samozřejmě stotější w tym, że się nachodzimy w przyrodniej památce, w oblasti natury. Na polskiej stronie nie są takowe, taková ochrana životního prostředí není tak vysoká. A tak samozřejmě ta myšlenka se nám samozřejmě líbila. Mnoho let byla řeka symbolem hranice a nebezpečí spojeného s povodněmi. Posledních 10 roků na sebe její okolí na Bohumínsku bere podobu turisticky atraktivní lokality. Máme spływy kajakové organizované przez meandry Odry. No i powstał 2 lata temu taki pomysł, by turystom, którzy na rowerach często nas odwiedzają, mamy piękną ścieżkę, również w ramach projektu polsko-czeskiego wybudowanego po meandrach jeżdżą, żeby też im umożliwić obserwację najbliższej okolicy. 3 obce, společný projekt a společný cíl – zpřístupnit okolí Odry a Olše turistům a obyvatelům příhraničí. Bohumín, co by vedoucí partner skupiny, vsadil na zóny zařazené do chráněné oblasti Natura 2000. My jsme se v rámci tohoto projektu právě snažili zpřístupnit Vrbické jezero, či vznikla lávka přes Vrbickou stružku, vznikla propojka mezi Vrbickou hrází a parkovištěm ve Vrbici. No a abychom to pohodlí našim cyklistům a bezpečnost zvýšili, tak v rámci tohoto projektu budou umístěny ve městě na Bosporu ve Starém Bohumíně cykloboxy bezpečné úschově kol.
Já bych chtěl vyzdvihnout tu spolupráci, protože opravdu malá obec v naší podobě s městem Bohumín a gminou Křižanovice udělala nádherný projekt, z kterého budeme těžit všichni, nejenom tady na tom příhraničí, ale myslím si, že i v rámci našich krajů, ať už Moravskoslezského nebo Slezského vojevodstva. Šilheřovice projektem potěší turisty. Pořizují nové cykloboxy a budují 10 kilometrů dlouhou naučnou stezku. 85% uznatelných nákladů Bohumínu Šilheřovicím i Křižanovicím uhradí evropská dotace. Já si těším, že ten projekt je financovaný z programu Interreg polsko-českého. Wartość tej wieży i działań wokół tej wieży to ponad 860 tysięcy, a blisko 800 tysięcy dostaniemy dofinansowania, więc ja myślę, że już w najbliższym czasie ta wieża będzie spełniać swoje cele, atrakcje rzeki Odry będą z niej widoczne. Planujemy zakończyć pracę do końca września. Z věže do okolí se turisté poprvé podívají v polovině 10. měsíce. 14. října bude její otevření součástí cyklovýletu příhraničím pro veřejnost. Projekt spolufinancuje Evropská unie a Evropský fond pro regionální rozvoj v rámci programu Interreg Česká republika Polsko. Domácnostem na Bohumínsku, které využili elektronickou aukci v roce 2015, letos končí smlouvy s dodavateli. Vysoutěžené ceny byly ve srovnání s majoritními dodavateli pro nové účastníky nižší u elektřiny o 20 a u plynu dokonce o 30%. Již dříve zapojené domácnosti ušetřily oproti výsledkům aukce z roku 2013 dalších 10%. Původní smlouvy končí k 31. prosinci letošního roku. Firma, která e-aukci pro domácnosti na Bohumínsku organizovala, s ní znovu počítá. Klienty osloví e-maily a SMS se zprávami. Dražba a podepisování nových smluv by měly být na programu pravděpodobně ještě v podzimních měsících. Bohumín navýší rezervu v rozpočtu na 13,5 milionu korun. Komplexní rozbory hospodaření za první pololetí letošního roku tomu dali zelenou. Komise rovněž doporučila úpravy rozpočtu. Díky nim oproti původnímu plánu ještě letos mimo jiné přibudou nové cykloboxy u budovy vlakového nádraží. Dojde k dalším opravám kanalizací a peníze poputují také na obnovu veřejného osvětlení s pomocí úsporných LED světel. Úpravy ještě musí schválit zastupitelé. Ti se v září seznámí také s první verzí rozpočtu na příští rok. Je jako vždy schodková ve výši 36 milionů korun. To je nejnižší částka v první verzi za poslední léta. Některé záměry skončí pod čarou. Třetí verze bude vyrovnaná. Bohumínští hlásí závady stále častěji speciální mobilní aplikací. Služba byla původně dostupná na internetu a odtud pronikla i do chytrých mobilních telefonů. Za poslední rok se zájem zvýšil zhruba o 20%. Stačí si stáhnout aplikaci hlášení závad Bohumín, lokalizovat problém a odeslat podnět radnici. Obyvatelé města takto nejčastěji upozorňují na nepořádek, černé skládky, poškozené cesty, chodníky a značky nebo na nefunkční veřejné osvětlení. Elektronickou službu hlášení závad Bohumín provozuje pátým rokem. V srpnu pokořila hranici 3000 nahlášených a vyřešených podnětů. Na Karvinsku byla ve své době průkopnicí a inspirovala další města. V kraji patří k nejlepším. Ruce mámy jsou stvořeny z hedvábí a sladkým spánkem je odměněno dítě, které v nich spočívá. Citátu francouzského básníka a prozaika Viktora Iga dají za pravdu rodiče malých bohumíňáčků. Město miminka oficiálně přijalo do svých řad slavnostním obřadem vítání nových občánků. Proběhl v sobotu 19. srpna. Jsou malí a vejdou se do náruče, nicméně v životě je čekají velké věci. I dnes, kdy prožívají svou vůbec první společenskou událost. Holčičkám a klukům se právem dostává pozornosti. Miminka a jejich rodiče, příbuzné a známé, vítá matrikářka Pavlína Ucháčová. Obřadem provází Vilém Bannert, předseda Komise pro občanské záležitosti. Berte prosím dnešní den jako významný předěl vašeho života. A teď bych rád řekl něco vám, milé děti, nový občanko. Mějte na paměti, že k vám byl osud velmi milostivý, neboť vám už do kolébky položil dar, jeho cenu teprve léty oceníte, totiž vaše rodiče.
Každý nový občánek má na pořád čestné místo v pamětní knize Bohumína. V sobotu 19. srpna do ní byli zapsáni Dominik Poštulka, Adéla Potyšová, David Skoblej, Ondřej Kuldánek, Kristýna Hesová a Štěpán Herman. Čiperové dělají radost všem okolo a to už pěkných pár týdnů. Narodili se letos v květnu a v červnu. Maminky je přivedly na svět v porodnicích v Ostravě a v Karviné. Bohumín ženám věnoval jako pozornost květinu a dětem město nadělilo dárky praktické. Deku a album Moje první knížka. Po letech, až dospějí, bude dnešním dětem zajímavou vzpomínkou. Další vítání plánuje místní matrika počátkem října. Rodiny oslovuje adresně pozvánkami, které v předstihu rozesílá poštou. Navzdory počasí s výbornou atmosférou. Po šesté se ve Starém Bohumíně konal závod dračích lodí, akce, která byla v regionu svého času průkopníkem. Na řece Odře přímo na česko-polské hranici v sobotu bojovalo nejen osudy plné piva 14 posádek, včetně jedné ryze dámské. Letošní nejlepší čas 1 minuta a necelých 9 vteřin. To je nejlepší výkon za poslední 4 roky. Je teprve 9 hodin dopoledne a u řeky už je pořádně živo. Na programu je první ze skoro 50 startů toho dne. Scénář je daný. Dvě dračí lodě, v každé 20 pádlujících, z toho minimálně 4 ženy, kormidelník a rytmus udávající bubeník. Vodáci Odry a Olše, vzduchoplavci Spajdy, hasiči Nová Ves, Nerad, Našrot a stejně tak mimo jiné družstvo Bochemie, měst Bohumín a Petřvald nebo železničářů. Do lodí usedají party lidí, kterým jde hlavně o zábavu. Na každou posádku čeká trať dlouhá 200 metrů. Jede se proti proudu řeky. Jeli jsme poprvé jízda bez vás. Je taková tréninková zpočátku. Spíš jsme hodně zmokli, no. Hodně jsme zmokli. Trošku. Jinak počas je super, atmosféra super. Čau. Nevím. Já nevím, kolik se nás vůbec sešlo.
to zjistíme až na lodi. I'm from the UK and it's been great. It's been really good. And this ride, very good? Yeah, it was a lot of fun. You was first or second? We lost. Pouze jeden, za to originální. Záplava růžové, to byl ryze dámský Kamila tým. Parta se zná ze cvičení a předvedla, že smysl pro humor jí rozhodně nechybí. Ježiš, Mírko, má tady malé, máš dobré. My bychom potřebovali natočit celý team. My jsme strašně sehrané, my jako jedeme na první místo. My už jsme si to loni natrénovali, šlo nám to bezvadně. 3, 4, když nemůžeš, tak přidej víc. Začneš prostě z plných plic, slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Nejprve rozplavby ve dvou skupinách, pozdě odpoledne semifinále, jízdy o páté a třetí místo a nakonec finále. V něm proti sobě posádky Neradu a loděnice Karviná. V loni byli karvinští druzí a letos si brousili zuby na první místo. Obsadili ho už v letech 2013 a 2014. Únava po celodenním maratonu jde stranou, teď se jede o všechno. Posádka loděnice Karviná dojela do cíle jako první. A tady už jsou výsledky. Třetí místo těsně vybojovalo družstvo nazvané Našrot, které v loni zvítězilo. Tým se ovšem pyšní nejlepším časem ročníku. V druhé jízdě zvládl čas 1 minuta 8,48 sekundy. O letošním králi pak rozhodla 1 sekunda a 32 setiny. Čas vítěze finálové jízdy 1 minuta 11,54. Poháry a věcné ceny, bečky piva, týmy se radují ze zasloužených odměn. Závody dračích lodí pořádá spolek Přátel bohumínské historie. Akci podporuje město. K večerní prohlídce prvorepublikového armádního bunkru zve klub vojenské historie. Srub MOS 5 na trati u Starého Bohumína má už tuto sobotu 26. srpna mimořádně otevřeno od 18 do 22 hodin. Zájemci si mohou u bunkru opéct vlastní špekáčky. Původní srpnovou noc zhatilo počasí. FK Slovan Záblatí proto uvádí náhradu. Letní párty s muzikou, dobrým jídlem a pitím. Už tuhle sobotu 26. srpna od 19 hodin. Hraje DJ Jure v areálu Sokolovny v Záblatí za nepříznivého počasí přímo v Sokolovně. Jazz trochu jinak. Pohodové muzice patří sál domu pod Zeleným dubem ve Starém Bohumíně v pátek 1. září. Event Jazz Trio zde zahraje od 19 hodin. Pořádá kulturní spolek Odrberg. Amatérští i profesionální kuchaři se utkají v soutěži o nejlepší kotlíkový guláš. Za druhým ročníkem Guláš Festu se vydejte do hasičské zahrady v Šunichlu v sobotu 2. září. Kuchaři začnou vařit v 9 hodin dopoledne. Hodnocení začne v 15.15 a vyhlášení výsledků v 17 hodin. Vezměte děti na dopravní odpoledne do hobby parku. Pohádkový příběh, hry a soutěže s dopravní tématikou. K tomu stanoviště Českého červeného kříže. V sobotu 2. září od 14 hodin. Spolek Mariška zahajuje sezónu hrou na didgeridu a fantaskními obrazci. Účinkují hudebník Ondřej Smejkal a malíř Petr Nikl. V domě pod Zeleným dubem ve Starém Bohumíně v neděli 3. září od 20 hodin. Tolik pro dnešek zprávy z Bohumína. Přeji vám pohodový zbytek dne a brzy opět na viděnou. Cyklisté a chodci jsou nejzranitelnějšími účastníky silničního provozu.
Z tohoto faktu by mělo vyplývat i jejich chování. Zastřený pud sebezáchovy anebo i neznalost pravidel, těžko říci, čím si vysvětlit stále častější hazardování cyklistů se svým zdravím. Z každoročních statistik je zřejmé, že cyklisté jako účastníci dopravních nehod jsou nejnáchylnější skupinou z pohledu lehkých, těžkých i smrtelných zranění. Maximálně předcházet a zabránit střetu s automobily. To je důvod, proč se pro cyklisty jako řidiče nemotorového vozidla budují cyklostezky. K tomu, abychom se mohli v provozu cítit bezpečně, je nezbytné, aby naše jízdní kolo splňovalo určité podmínky. V první řadě musí být vybaveno dvěma na sobě nezávislými brzdami. Volné konce řídítek musí být spolehlivě zaslepeny rukojeťmi anebo jinými koncovkami. Velmi důležité jsou odrazky, umístěné ze všech pohledových úhlů. Přední odrazka bílé barvy, zadní odrazka červené barvy a odrazky oranžové barvy instalované na stranách šlapátek anebo v paprscích kol. Za snížené viditelnosti je nezbytné, aby byla jízdní kola vybavena světlomety nebo takzvanými blikačkami. Vepředu s bílým nepřerušovaným světlem, popřípadě při jízdě na souvisle osvětlené vozovce i blikačkou. Vzadu svítilnou červené barvy se stálým anebo přerušovaným světlem. Další nepovinnou, ale doporučenou částí výbavy jsou reflexní prvky na oblečení, obuvi či jiných částech těla. Podívejme se, jaké jsou nejčastější nedostatky v osvětlení a viditelnosti cyklistů za tmy. Neosvětlený a patřičně neoznačený cyklista se stává ve večerních hodinách zejména pro řidiče automobilů neviditelným. V místech, kde není vozovka dostatečně osvětlena, řidič projíždějícího cyklistu zahlédne až na poslední chvíli. K tragédii nemusí být daleko. Naopak každý řidič vám bude vděčný, když použijete při jízdě na kole maximum světelných a zvýrazňovacích prvků, protože i zde platí vidět a hlavně být viděn. Jestliže jsme jízdní kolo vybavili pomocnou dětskou sedačkou, musíme dohlédnout zejména na její pevné uchycení, včetně podpěr pro nohy dítěte. V žádném případě nesmí ohrozit bezpečnost dítěte i samotné jízdy. Stejné podmínky platí i pro nosič zavazadel. Nejdůležitějším ochranným prvkem při jízdě na kole je přilba. I když je její použití podle zákona pro cyklisty mladší 18 let povinné, doporučuje se také dospělým. Až 50% všech pádů z jízdního kola sebou nese riziko poranění hlavy. Kromě toho cyklista, který je účastníkem dopravní nehody a nemá přilbu, stává se automaticky jejím spoluviníkem, i když ji nezavinil. Takže nezapomeňte, kromě radosti z jízdy myslete i na své zdraví a bezpečnost.